ATLA podcast, including the new deal concept items. Yes, yes. So we are happy that we can introduce as one of the first dealers in Panama City such a new deal concept. Because we operated, we now operate three branches. So from the outside, the face here, monument sign, and funnel is the same. This is very important for us because up to other buildings that we think have such a room, and we will definitely construct July this year. So we will promote and we recognize the customers' first touch in the meantime is most important and also 1 PM stop, express maintenance stop. So at this moment this which utilizes the capacity of our workshop. So it's very nice. We are happy we were introduced as a pilot dealer for this activity, and we provided also the training to all dealers network. So our mechanics, they learned first with assistance and support of TMC. Fluctuation stuff, very minimum. This is our big advantage. So in our company was established 1993. So still you can find 80% of the previous original staff who joined company 14 years ago. But turnover normally is high. It's one of the very few who have realized that this is a success. Two of them fulfill our requirement for quality. And maybe one of them leaving to get another job. So that's why we have to spend a lot of money. We have to make a heavy load on personnel or personal issue staff of our company. And we need to repeat training. Those people are missing and making some kind of mass organization mess in our company. So afternoon time, because our company is certified by ISO 9001 and 14001, so we also have to fulfill some duties. So we will clean some area in the forest. So we will work manually. So I'm sitting in the office all the time. So I have social contribution. And in the afternoon, we will have some barbecue for the employee to enjoy. Yeah, this is maybe tradition and also. What is the meaning of Tsusho? And especially for Czech people, it's very difficult to pronounce Tsusho. So some of them, they read Tsusho, Tsusho. So make it simple for them. Yeah, I thought about Toyota it. Toyota is easy to pronounce. So we have also the English names. Headquarters? Yeah, headquarters. So we are appealing to our employees to take care of the cleanest organization and to sifting. What does sifting mean? It's a difficult question. It means put everything in order. Clear word, I think. I've never heard of it. Salting, yes. Sweeping, yes. I think it's probably speak and span. Speak and span, yeah. Could you discuss what's the difference? Say so and sick and so. Keep everything in order. Yeah. But sifting in order. It needs to be with S. Yes. It needed to be with S. So maybe it's middle age English or something. Like 100 years ago. This can be the philosophy of consisting of whole many sentences put in order to make the meaning of Czech. Upstairs also there's a compressor room. So this facility, the first our company facility is equipped with air conditioning.
Because we found... Please, Mr. Watanabe. Yes. So, you know, the showroom is like a flower house in the summer hot area. So I requested kindly TTC to accept such an extra expense for the building to create a very comfortable and nice atmosphere for our customers. Yeah. So, yeah, this is a must. And to say the location of the building and the showroom is like east, south, and west. So all day. After we expand the used car business, we have experience with the building itself, but we didn't know the whole all detail of the inside. Přejeme příjemný dobrý večer. She said, I don't wanna fly guy, I just wanna shy guy. No nic takové. My se, pojďme si říct něco o právě společnosti Toyota Tsusho Praha. 15-leté úspěšné působení na českém trhu, založení společnosti v roce 1992. Now some facts about Toyota Tsusho Praha. It was established 15 years ago in 1992, so now it's had the 15 years of successful existence on the Czech market. Ano, big success, protože po celou dobu své existence nejúspěšnějším dealerem v České republice. During all these 15 years, it was the most successful dealer in the Czech Republic. 50 let získaných zkušeností od mateřské společnosti Toyota Tsusho Corporation, vycházející z přímé podpory výrobce automobilů Toyota, společnosti Toyota Motor Corporation Japan. Toyota Tsusho Praha can make use of 50 years of experience of the head office Toyota Tsusho Corporation and is directly supported by the car manufacturing plant Toyota and Toyota Motor Corporation Japan. Mimochodem pokračujeme dál, jako jediný dealer naší země zakládá obchodní principy na podpoře poskytované japonským odborným týmem jak v oblasti prodeje vozů, tak i v servisní činnosti. It is the only dealer in the Czech Republic that can use support and assistance provided by a Japanese team of specialists, and that is support concerning both the sales and also maintenance services. Tři pobočky Toyota Tsusho, Praha Průhonice, Praha Modřany a Hradec Králové, připravuje se otevření čtvrté v Pardubicích už velmi brzo, velmi brzo. At the moment, the company has three branches of Toyota Tsusho in the Czech Republic, Praha Průhonice, Praha Modřany and Hradec Králové. And very soon, the fourth branch should be opened in Pardubice, very soon indeed. Very soon. A teď, dámy a pánové, náš milý host přichází Marie Rotrova. And now let us welcome a very special guest, Mrs. Marie Rotrova, Czech singer. Děkuji za přítání. Já dnes nejsem
za zpěvačku, ale za dlouholetého spokojeného zákazníka Toyoty. Services, and we want to make sure that Toyota Tsusho will be perceived as a symbol.
Dobrá volba, děkuju, pan inženýr Miroslav Letečka, děkujeme a potlesk se tím. Dámy a pánové, dovolte mi, abych se pozval Executive Vice President and Chief Operation Office Toyota Motor Europe and Managing Office Toyota Motor Corporation Japan, Mr. Thierry Dombrevaux. Ladies and gentlemen, it's a great pleasure for me to be here today with you as we celebrate a very significant step forward for Toyota in the Czech Republic. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem velice potěšen, že zde dnes mohu být a oslavit s vámi tento významný krok pro Toyotu v České republice. This brand new super retail operation is an important step for us. Not only does it increase our presence in Prague, but it also makes a very strong statement for the Toyota brand and for our ambitious plans in Europe. Tady tato nová prodejní pobočka je pro nás velice důležitá. Nejenom přispěje k zvýšení zastoupení Toyoty v Praze, ale rovněž představuje velmi důležitý symbol našich ambicí v Evropě. Very good translation. The size. So, ladies and gentlemen, as I wish you good luck for the future, I do feel confident that you will enjoy success and many more completely satisfied customers. Děkuji, děkuji. Thank you. Mr. Takashi Hattori. New branch will certainly prosper
in this leadership position. Dámy a pánové, jsem velice potěšen, že prvního slavnostního otevření v pozici prezidenta Toyota Motor Czech se mohu účastnit právě tady, kde otevíráme nový autosalon, který bude představovat vlajkovou loď Toyoty, a to nejenom na místním českém trhu, ale rovněž v celé Evropě. Společnost Toyota Tsusho Praha je již největší prodejcem Toyoty v České republice a tato nová pobočka tuto vedoucí pozici nepochybně jenom posílí. Thank you very much. Děkuji vám. Přichází pan Pavel Horálek, starosta městské části Praha 4. And now Mr. Pavel Horálek, who is the mayor of Prague 4 district. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych vás pozdravil jménem radnice městské části Praha 4 a řekl velice stručně pár slov. Tato lokalita byla neprávem opomíjena. A nás hrozně těší, že Toyota jako významná automobilová značka zde umístila svoje showroom a vlastně založila určitý prvek tady do toho prostředí, protože tato lokalita tím, že tady Toyota přišla, tak ožije a doufám, že tady za chviličku Toyota nebude sama. A závěrem jsem si dovolil připravit tak jako naše japonské kolegy, And now I would like to say a few words in Japanese, but I would like to apologize for my pronunciation. Puraha yungue yo oso okushi itadakimashita. Jigyo no goseiko wo oidori mo shi agemasu. Arigato gozaimasu. Tak a posledním řečníkem v této části programu bude ještě jeden starosta, dámy a pánové, starosta tentokrát městské části Praha 12, pan Pavel Hána. No? Good evening, ladies and gentlemen. Well, I am really in a difficult position because I don't speak any Japanese at all. Zkusím to napravit drobnou úklonu. So let me at least try to make this work. Dámy a pánové, co si víc přát než solidní firmu, báječná auta, spokojené zákazníky. A říkám to sobecky, protože spokojený zákazník rovná se spokojený občan. Spokojený občan bude volit mě. Proto nám všem přeji hodně spokojených zákazníků. So I wish you many, many satisfied customers. Tak a dámy a pánové, teďka přichází velmi hezká věc. To musím říct, že mám vždycky rád, ale bude se dotýkat, řekněme, jednoho z velmi důležitých, jednoho z nejdůležitějších hostů dnešního programu, který tady už byl, ale já bych chtěl říct, že teďka se bude z jiného důvodu, než aby přednesl projev a bude tady proto, aby obdržel dárky. Takže dámy a pánové, ještě jednou pozveme sem na pódium pana inženýra Miroslava Kletečku, který bude teďka v roli obdarovaného, což je vždycky hrozně příjemná pozice. Pleasant position.
a přichází pan Otsubo, město Otsubo, aby daroval kompletečkovi vázu, tohle nádhernou. Now Mr. Otsubo will come here to give this beautiful last vase to Mr. Kletečko. A máme ještě jeden dárek a tím dárkem bude obraz a ten už za chviličku předá Mr. Hattori. And one more present to be given, which will be this painting, and that will be given by Mr. Hattori. Tak dále jsme předali a já teď poprosím všechny řečníky, kteří dnes hovořili, Mr. Hattori, please come to us, protože přichází velmi slavnostní okamžik, budeme přestřihávat pásku. Now we would like to ask all the speakers to come here once again, because now we will have a ribbon cutting ceremony. Takže ještě jednou prosím oba dva pány starosty, kteří v tuto chvíli na pódiu ještě chybí, aby nám vytvořili kompletní šestici. A my se už budeme stavit, jestli můžu poprosit pořadí, my jsme Takashi Hattori, Takashi Hattori Chirismon, ve sekundu pan Pavel Hána přijde, pak pan Kletečka jako třetí, podle protokolu pan Pavel, druhý starosta bude na čtvrtý, pak Thierry a Tsutomu Otsubo, the sixth one. Šestá půjčky. We have six scissors here for you. Moje skupina Scissors Sisters, Colossal Scissors Brothers. No, vy jste šéf, vy rozhodněte. Yeah, Mr. Kotečka is the boss, so he will decide. Yeah, you see when. Yeah, okay, on my count. 3, 2, 1, go, showtime! Tím pádem není tam žádné lepidlo a opravdu ten sud se tím sakem musí nasáknout, aby vlastně neprotékal. A já už bych teďka právě rozbití toho sudu, musím teda říct, že v Japonsku mají na sobě i pláštěnky, protože ano. To někdy bouknou tak vehementně. Ne, ano, my to zvolili logicky, v Japonsku totiž se neřekne to, co my tomu říkáme stejnou řečí. My nemáme pláštěnky, přátelé, na rozbití sudu sake musíte mít sake. Spousta z vás tady má, budou to dělat pouze pánové, kteří mají na sebe sako. A kdo má sako, může rozbíjet. Ne,
Ne, Deva. No, Deva znamená tak. Říká, že to Deva, prej. Ale já překlám prostor, co tak, jo, takže to je takový univerzální slovo. Tak. Takže potom, až budete vzájemně tady české pocí, říkejte to Deva. To jsem ještě neviděl. A pak počkejte, co se bude dít. Já jdu blíž, že to jsem ještě neviděl. No, tak já zase. Vidíme to. Proč je to v koordinaci pohybu? Co? Musí rozbít úplně na 10, on se to musí úplně rozbít. 3, 2, 1. To byl takový tradiční japonský zvyk. Mně napadlo, že v rámci vyrovnanosti bychom mohli udělat ještě, jako to vyrovnalo, že bychom mohli našim japonským přátelům dát hobla, ale... Já vám tuto chvíli děkuji. Ano, ještě jednu věc bych dodal, že nebojte se napítnout sake, lidi si myslí, že to tvrdý alkohol, ale má to jenom 12 stupňů, proto si klidně napumejte. Je tam 12% zřejmě teda, procent. 12%, takže děkuju. 12 stupňů, to je 5%, a to jsme nepili vůbec. Tak. Dovolte mi, abych sem pozval dámu se jménem Keiko Michio. Now, ladies and gentlemen, to conclude the official part, we are going to listen to some music, and now I would like to invite here Mrs. Keiko Michio. Dárek, je to praktický dárek do vozu a že vzpětě uvidíte, že se
je zřejmě, zřejmě to je nějaký nafukovací navigátor. No. Tady jsme předali 10 vlasků, a to nás u České republiky. Ne, to opravdu navigace. Děkujeme ještě to. Chtěl jsem poděkovat ještě několika našim partnerům. Panu Kratochvílovi, který kreslil tuto budovu, panu architektovi Kratochvílovi, společnosti Helika, která dělala inženýring stavby, společnost Konstruktiva Konzi, která stavěla. A chtěl bych taky upozornit na jednu, myslím, velice zdařilou věc. Je to kus Japonska, my říkáme Little Japan. Japan. Je to malá zahrada v rohu před prodejnou. Rád bych vás upozornil, abyste si všimli této zahrady, protože jsem ji předvedl prvý, řekl uvedený výtvor, je to krásná věc a děkuji panu Trčkovi, který tuto zahradu zrealizoval. Děkuji. Takže děkujeme, to je závěrečná slova a možná nás budou chvíli vezmeme karau, který symbolicky opraví vaše žaludky a proto je v servisu. Now, ladies and gentlemen, these were final words by Mr. Ledečka, and now we would like to invite everyone for the refreshments that are hopefully going to satisfy your stomachs. Ano, a proto je v servisu. A v tuto chvíli děkuji a končím oficiální část. Máme vás ještě jedno překvapení, bude tady kankán, ale to už bude v průběhu probíhajícího rautu. Děkujeme za pozornost a za chvilku na shledanou. Thank you.
ledajaký dor. Já prosím ještě jednou general managera, pana inženýra, že budeme přesně 15 let výročí krájet jednu Toyota Auris. Je to základní výbavy, nebo to je na nějakou výbor? Je to na elektronik, tak to bude hrát. Na elektronik, nějaká silnější rozhra. Je to základní a nejpevnější sportovní tučná verze. Vypadal po jedné noci na Žižkově.